Video bylo financováno z SF projektu Západočeské univerzity v Plzni. Vítám vás u videa, ve kterém si řekneme, co je symbolicko-komplexní metoda, zkráceně zvaná SKM, a ukážeme si, k čemu je užitečná. Symbolicko-komplexní metoda se používá pro analýzu obvodů obsahujících zdroje harmonického sinusového napětí a vznikla z Fourierovy transformace, pomocí které převádíme časové průběhy signálů a veličin do komplexních čísel a díky této transformaci nahrazujeme integrodiferenciální rovnice rovnicemi algebraickými, které vyřešíme a jejich výsledek můžeme poté převést zpět na časové průběhy. Vzhledem k tomu, že velká část dnešního průmyslu využívá střídavého napětí, byly odvozeny vzorce takové, že člověk ani nemusí vědět o tom, že Fourierova transformace existuje a je s jejich pomocí schopen provést analýzu obvodu v ustáleném stavu. Převod mezi časovým průběhem signálu můžete nyní vidět na obrazovce a podrobněji je tento převod vysvětlen ve videu v této sérii s názvem Střídavý harmonický signál. Odkaz na něj naleznete v popisu videa. Podmínkou pro to, aby se SKM dala použít, je to, že všechny veličiny ve výpočtu musí mít sinusový průběh, anebo průběh, který je součtem dílčích sinusových funkcí o různých frekvencích. V rámci tohoto předmětu se setkáte pouze s obvody, obsahující zdroje o jediné frekvenci. S obvody, ve kterých se vyskytují zdroje veličin se sinusovými průběhy o různých frekvencích, se setkáte v letním semestru v předmětu IT1. Má-li signál nebo veličina jiný tvar průběhu než sinusový, pak již SKM nemůžeme použít a museli bychom využít jiného matematického aparátu pro řešení takového obvodu. Ve stejnosměrných obvodech v ustáleném stavu se cívky chovají jako zkrat a kondenzátory jako rozpojené svorky. Připojíme-li je však ke zdroji sinusového napětí, pak se oba tyto prvky chovají tak, jako by měly odpor. Odpor těchto prvků je nazván reaktance, označován velkým písmenem X, a vzorce pro jejich výpočet můžete nyní vidět na obrazovce. Reaktance cívky, zvaná induktivní reaktance, je součinem úhlové frekvence omega a indukčnosti cívky L. Ze vzorce je patrné, že čím vyšší bude frekvence zdroje v obvodu, tím vyšší bude reaktance cívky. Reaktance kondenzátoru, zvaná kapacitní reaktance, je převrácenou hodnotou součinu úhlové frekvence omega a kapacity kondenzátoru. Ze vzorce je patrné, že čím vyšší je frekvence zdroje v obvodu, tím nižší bude reaktance kondenzátoru. Je důležité zmínit, že se prvky pouze chovají, jako kdyby měly odpor. Fyzikální podstata reaktance souvisí s elektromagnetickým polem, zatímco elektrický odpor souvisí s materiálovými vlastnostmi a strukturou součástky. Matematické respektování tohoto rozdílu si ukážeme na komplexním odporu zvaném impedance. Impedance je komplexní odpor mající reálnou a imaginární složku. Její reálnou částí je odpor a rozdíl ve fyzikálních podstatách elektrického odporu a reaktance je respektován tím, že reaktance je velikost imaginární části impedance a je násobena imaginárním členem J. Admitance je komplexní vodivost obvodu a jedná se o převrácenou hodnotu impedance. Při výpočtech v SKM platí všechny principy stejně jako u stejnosměrných obvodů. Platí zde Ohmův zákon. Jediný rozdíl oproti stejnosměrným obvodu je ten, že se pracuje s komplexními čísly, které jsou značeny pruhem nad nimi a místo písmenka R používáme písmeno Z. Stejně tak platí princip superpozice i Kirchhoffovy zákony. Musíme si ale dávat pozor na to, že všechny operace jsou nyní prováděny s komplexními čísly, které nazýváme fázory. Sčítání provádíme zásadně ve složkovém tvaru, zatímco násobení a dělení provádíme v tvaru fázorovém. Operace s fázory jsou podrobněji vysvětleny ve videu v této sérii s názvem Střídavý harmonický signál. Zároveň v SKM můžeme používat všechny výpočetní metody, které jsme doposud poznali. Smyčkové proudy, uzlová napětí, Nortonovu a Theveninovu větu můžeme používat stejně jako ve stejnosměrných obvodech. Opět si ale musíme dávat pozor na to, že všechny operace jsou nyní prováděny s komplexními čísly. Nyní, když víme, co je to SKM a známe pravidla pro její použití, si ukážeme analýzu jednoduchého obvodu obsahujícího zdroj harmonického sinusového napětí a sériovou kombinaci rezistoru a cívky. Harmonické sinusové napětí máme zadané jako časový průběh a naším úkolem je zjistit časový průběh proudu protékajícího obvodem a velikost činného a jalového výkonu dodávaného zdrojem do obvodu. Nejprve musíme provést převedení časového průběhu napětí na fázor. Druhým krokem bude výpočet celkové impedance obvodu. Hodnotu jeho reálné části známe, neboť odpor rezistoru je zadaný. Neznáme ale velikost reaktance. Známe ale indukčnost naší cívky a víme, že její reaktanci vypočteme jako omega krát indukčnost.
Nad naším průběhem napětí vidíme obecný předpis sinusového signálu a vidíme tedy, že v našem případě je omega rovná 10. Vypočteme tedy impedanci. Nesmíme zapomenout vynásobit induktivní reaktanci krát plus J. Kdyby se jednal o kapacitní reaktanci, pak bychom násobili krát minus J. V tuto chvíli máme již téměř vše potřebné pro výpočet námi hledaného proudu. Poslední věc, co uděláme, je, že převedeme impedanci ze složkového tvaru na fázorový tvar. Tuto operaci provádíme z důvodu, že násobit a dělit komplexní číslo ve složkovém tvaru je zbytečně složité v porovnání s fázorovým tvarem. Nyní dosadíme do Ohmova zákona. Při dělení fázorů dělíme jejich velikosti a úhly se odčítají. Nyní jsme získali fázor námi hledaného proudu. Nás ale zajímá jeho časový průběh a tak provedeme převedení fázoru na časový průběh. Časový průběh proudu je popsán stejnou funkcí jako průběh napětí. Při převodu tedy velikost fázoru násobíme funkci, v našem případě sinus. Argumentu funkce se člen omega krát t, v našem případě 10 krát t, nemění a opíšeme jej. Co se ale mění, je fázový posun φ. Za toto číslo dosazujeme úhel našeho fázoru proudu. Tímto je převod hotový a nyní si ukážeme výpočet činného a jalového výkonu. Pro výpočet činného výkonu využijeme vzorce P rovná se U krát I krát kosinus φ. Musíme si ale dávat pozor na to, že všechny výkony se vždy, bez výjimky, počítají z efektivních hodnot. My jsme celou dobu pracovali s hodnotami maximálními a vztah mezi efektivní a maximální hodnotou sinusového průběhu veličiny je, že efektivní hodnota je odmocněna ze dvou krát menší než hodnota maximální. Dále pak argument funkce kosinus není úhel proudu nebo napětí, ale impedance obvodu. Tento úhel můžeme vypočítat buď jako fázový posun napětí minus fázový posun proudu, a nebo pokud známe velikosti složek impedance pomocí goniometrických funkcí. Nyní, když víme, co kam za co dosadit, můžeme vypočítat velikost činného výkonu dodávaného zdrojem do obvodu. Dále nás zajímá výkon jalový. Ten vypočteme pomocí podobného vzorce, jen zde místo funkce kosinus dáváme funkci sinus. Pravidla pro dosazení jsou stejná jako pro činný výkon. Tímto je příklad vyřešen. V tomto videu jste byli seznámeni s tím, co je to symbolicko-komplexní metoda, k čemu je dobrá, pravidly pro její použití a nakonec jsme si ukázali její aplikaci při řešení jednoduchého obvodu. V popisu videa naleznete odkaz na video, ve kterém je podrobně vysvětlen převod mezi časovým průběhem veličiny a fázorem a na video, ve kterém jsou vysvětleny rozdíly mezi výkony, se kterými pracujeme v elektrických obvodech. Zároveň v popisu naleznete odkaz na analyzovaný obvod simulovaný na stránce Falstad. Děkuji vám za pozornost.